Dobrý den. Minulý díl vesmírné techniky nás podrobněji seznámil s organizačními i technologickými výzvami, které stály před NASA, respektive před konzorciem firem Lockheed Missiles and Space a Perkin-Elmer Corporation při vývoji a stavbě optické soustavy OTA pro Hubbleův kosmický dalekohled. Dnes budeme v tomto tématu pokračovat. Záměrně vynecháme konstrukci tubusu dalekohledu. Té jsme se již věnovali v jednom z předešlých dílů a zaměříme se pouze na optickou část. Hubbleův kosmický dalekohled je založen na Cassegrainově systému. Ten je běžný u mnoha pozemských dalekohledů či rádiových antén. Systém se skládá z primárního konkávního neboli vydutého zrcadla a sekundárního, konvexního neboli vypouklého zrcadla. Světlo dopadá na primární zrcadlo, od kterého se odráží na sekundární zrcadlo, umístěné ve směru přicházejících světelných paprsků. Od sekundárního zrcadla se světlo opět odráží směrem k primárnímu zrcadlu. V jeho středu je otvor, kterým světlo postupuje dále za plochu primárního zrcadla. Tam se také nachází ohnisko. Tato konstrukce umožňuje prodloužit ohniskovou vzdálenost optického systému při zachování relativně malé fyzické velikosti samotného dalekohledu. Hubbleův kosmický dalekohled není tvořen klasickým, před chvílí popsaným systémem Cassegrain, ale z něj dovozené optické zrcadlové soustavy Ritchey-Chrétien. V tomto případě mají zrcadla více asférický tvar. Primární zrcadlo konkávního rotačního hyperboloidu místo parabolického, sekundární zrcadlo konvexního rotačního hyperboloidu. Výhodou této konstrukce je eliminace některých optických vad, jako je koma nebo sférická aberace. Primární zrcadlo má průměr 2,4 metrů a jeho očekávané parametry byly následující. Poloměr křivosti 11 040 mm, tedy konkávní tvar, a konickou konstantu minus 1,00229 85. Dodejme, že pro parabolu má hodnotu minus 1. Skutečné parametry vyrobeného primárního zrcadla jsou pak od ideálu samozřejmě odlišné. Jeho poloměr křivosti je 11 041,7 mm. Je tedy o 1,7 mm větší oproti zadání. Konická konstanta činí minus 1,013236. Je tedy o žádná celá 0,109375 menší než zadání. Odchylka daného parametru je mimo toleranci. A mimochodem, tady je ten problém, který způsobil, že v prvních letech provozu byly snímky z Hubbleova kosmického dalekohledu rozmazané. Omlouváme se za smršť číselných údajů, ale pro představu o optickém systému HST a preciznosti jeho výroby jsou důležité. Sekundární zrcadlo má průměr žádná celá 31 metrů a očekávané parametry byly tyto. Poloměr křivosti 1358 mm, tedy konvexní tvar, a konická konstanta minus 1,49600. Skutečnost byla opět logicky jiná. Poloměr křivosti sekundárního zrcadla je 1358,65 mm. Je tedy o žádná celá 65 tisícin milimetrů větší. Konická konstanta byla minus 1,49600. Tedy podařilo se dosáhnout požadovaného tvaru. Aby dalekohled fungoval správně, musí být primární a sekundární zrcadlo ve správné vzdálenosti od sebe a v jedné ose. A samozřejmě také musí být otočené optickou částí k sobě. V případě Hubbleova kosmického dalekohledu je vzdálenost středů primárního a sekundárního zrcadla 4,91 metrů. Lépe řečeno, v době vypuštění na oběžnou dráhu to bylo 4906,7
1,888 tisícin milimetrů. Oproti primárnímu lze se sekundárním zrcadlem pohybovat v optické ose dalekohledu směrem k nebo od primárního zrcadla. To je nesmírně důležité pro zachování polohy ohniska dalekohledu, přesně 1500 mm za středem primárního zrcadla. Poloha ohniska se pravidelně monitoruje a jednou za čas je nutné přenastavit polohu sekundárního zrcadla. Od vypuštění Hubbleova kosmického dalekohledu v dubnu 1990 došlo k téměř 30 těchto úprav polohy. Na Vině bylo celkové zkrácení OTA o přibližně 150 mikrometrů. Nejpravděpodobnější příčinou je desorpce vlhkosti z použitých kompozitních nosníků. Počátkem 90. let 20. století bylo vypozorováno, že optická soustava OTA na Hubbleově kosmickém dalekohledu pravidelně dýchá s periodou jednoho oběhu okolo Země. Je to dáno teplotními změnami a vzdálenost primárního a sekundárního zrcadla se periodicky mění o 3 až 5 mikrometrů. Časem byly vypozorovány také další, pravidelně se opakující jevy s delší či sezónní periodou. Opět pro zajímavost doplňme, že změna vzdálenosti primárního a sekundárního zrcadla o 1 mikrometr představuje RMS odchylku vlnoplochy 6,1 nanometru v ohnisku. Jak jsme již zmínili v úvodu, je velkou výhodou optické zrcadlové soustavy Ritchie-Chrétien možnost konstrukce relativně krátkého dalekohledu s dlouhou ohniskovou vzdáleností. U Hubbleova kosmického dalekohledu je ohnisková vzdálenost 57,6 metrů. Optická soustava OTA má přitom na délku pouze lehce přes 6,4 metrů. Celková vstupní plocha apertury HST je 45 240 cm čtverečních, ale ne celou ji je možné využít. 4930 cm čtverečních stíní sekundární zrcadlo a 1320 cm čtverečních podpůrná konstrukce primárního zrcadla a nosníků držících sekundární zrcadlo. Využitelných tak je 86,2% apertury. V příštím díle vesmírné techniky se zaměříme na výrobu primárního zrcadla. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.